Resident Evil 4. Minule jsem měl tušení, že se tady schyluje k něčemu velice špatnému, a tak jsem to radši zabalil. A vydal se zpátky sem. Protože tady to šlo uložit. Že teďko se budeme podívat, jestli jsem měl pravdu. A nebo to bylo jenom nějaký tušení, který se nevyplnilo. S těma nábojema by to mohlo být trošku lepší, co? No, počkat. A brokovnice je na tom jak? Jeden náboj, tak já se tady něco vyrobím. Jenom kdyby náhodou. Kdybych náhodou měl pravdu. A potřebuji, aby to trošku topilo ten komp. Mám tady 20 stupňů, je mi tady kosa. Včera večer byla zima, tak jsem na hodinu zapnul Cyberpunk a nic jsem to nehrál, jen jsem to zapnul. A už za půl hodiny tady bylo teplo. Teďko, když se to načítalo, tak tam byly takový ty keci o chapter 7 a podobně a psalo se tam, že Leon a Ashley vešli do hradu, ale ještě neměli ani tušení, jaký příšerný horory se skrývají za zdmi tohoto hradu. Tak jsem zvědav, co mě tady potká. Tak jo, ale... Čekat, trošku na zorientování. OK. Mně totiž přišlo, že minule, jak jsem to vypínal, že to tady vypadalo nějak jinak. Já jsem možná přišel spodem, nebo ne? Jo, dobrý, to je ta spodní část, OK. No a kdybych nebyl debil a šel trošku dál dopředu, tak jsem si to mohl uložit i tady, ale to je jedno. Čeká 30, 31. Jo, tu ten, dobrý. Někteří paraziti dokážou ovládat svého hostitele. Jasně, akorát se neví. Ví se, že se to děje, ale neví se, jak k tomu dochází. Tady je seznam těch parazitů. Dicroocelium. Dicrocoelium, aha. Zajímavý, takže to čeká, až trošku spadne teplota, někdy večer. A pak to vleze do kytky. Galactosomum. To vleze do mozku ryby. Zajímavý. Ty vole, to je nějaká zkouška toho, co ještě jsem schopný vyslovit? Leukochloridium, no tohle bylo docela jednoduchý, no to jak to vypadá. Teď mě napadá, že to plant možná nebude myšlené jako kytka, ale jako nějaký... zárodek nebo něco? Zkrátka tyhle ty paraziti se dokážou nasrat do všelijakých živočichů. Taky jsem si všiml, že tady je možnost někde, ono to tu teďko není, je to akorát v menu. Si kupovat nějaký modely nebo co.
A myslel jsem, že se mi změní ty modely v té hře, ale vypadá to spíš, že je to jenom, aby si člověk mohl prohlížet Leona nebo Ashley nebo toho vlka v menu. Zajímavá funkce. Tak jo, takže si to správně chápu. Čeká, tady by měly být taky schody, ne? To vidím na mapě. To jsou tu ty schody, aha. Mimochodem, koupil jsem si to DLCčko Separate Ways. A trošku jsem nakouk do popisu a vypadá to... Jenom tak opatrně jsem si to pročet. Abych se nedozvěděl něco, co bych nechtěl. Vypadá to, že mám pravdu. Hraje se tam za tu... divnou paní, která se tady objevila párkrát. A lidi to tam chválí, že to má docela dlouhou herní dobu na to, že to stojí 10 euro. Ale to bude ono asi, cesta dál. Jo, já myslím, že tohle jsou ty dveře, které vedou zpátky do té síně, že se to tak změnilo, ta barva, nebo co? Co je to za černý hnus? A co je to tamhle za čuráky? Po čuráka spíš. Leon, they're here. Jo. Ah, the entertainment. Kurva, počkej. Parchanti, vy jste si vzali ještě kápy, jo? Kápě na hlavy, kurva. Já potřebuji tyhle ty čuráky nějak zabít. Vám to ještě nedochází. Že mě prostě nezabijete. No možná jsem tady nemusel vyplýtvat tolik nábojů do brokovnice, ale ono to asi nevadí. Tví kámoši už jsou mrtví, táhni do hajzlu. Tady ta váze by nešla, rozbí, ale šla. Standardní den, prostě přijdou nějací šulini, zahlený kápí a chtějí mi rozbít hubu, no. Kurva, kdo se tady modlí, kde? Modlit by ti na zachrání. A to se ještě možná nechci dozvědět, co je přesně tuto. A co se z toho za chvilku stane? Třeba se to naučí chodit, nebo něco? Já mám furt pocit, jak se tady někdo modlí, nebo co? Že je tady někdo těsně za rohem, ale ono to bude tamhle dole jsou. O senior, to bude něco. Bude nějaká modlitba, o pane a tak dál.
Prdele. Možná kdybych tam došel, dal mu headku a skopnul ho, tak je to lepší, ale... On by se stejně proměnil v kytku, že jo? Kole, ten má helmu, aha. Zapomněl si zdát helmu na ostatní části těla, ty debile. Nebo nějaký brnění. Tohle to hlavně ať chcípne. Děláš si prděl? Možná, že to tam nemá hitbox, a? Do prdele, kolik zásobníků je potřeba vyplýtvat? No jak se pro... no jasně. Vydrž chvilku, já už na tom pracuju. Tady by se mi hodila ta puška, ona dávala velký damage. Tak teoreticky bych u sebe mohl mít 4 zbraně, že jo? Vlastně, když jsem koko, když je to takový zamýšlený, když 1, 2, 3, 4, že jo? Když si tady dám registr tohle, tak tady já tu mám granát. Ale za celou dobu mi nějak nedošlo. Jsem takový genius, že mi vůbec nedošlo. Že můžu mít 4 zbraně. Nic, tak kupujeme asi pušku, ne? Nebo co tam ještě je? Tím asi pokryju celý svůj arzenál. Já nemám čím ale střílet už. To je trošku v piči, no. Já bych čekal, že se to trošku vyrovná, aby tam nebyl takový recoil. Očividně ne. Co teď, máš nápad? Jsme trochu v prdeli, Ashley. Granátovat fakt nebudu. Ono to umíla z postropě. To je úžasný. Nebo co to bylo? Už kurva chcípni, ty vole. Tě tady zabijím, vole, půl hodiny. To, co si já už děláš, prděl, vole. Tak, teďko by bylo super, kdyby tady popadalo aspoň něco užitečného. Ale tohle bych si mohl možná půjčit, ne? Akorát neby... Viděl jsem tady něco, kam by to šlo dát? Jo, bylo tam něco předtím. Mně to tam nabízelo ten klíč, který tam z pochopitelných důvodů dát nešel. Ale kolo by tam mohlo jít dát. Ale to jsem si nevšiml. Škoda. Tady ta hra je úžasná. Hodně dlouho se mi nestalo, že bych se vyloženě těšil, až si nějakou hru zahraju. Jako až v ní budu pokračovat dál. Ale to kolo bych mohl narvat sem. Kurva, to je zima, ty vole. Nešlo by tomu zvýšit TDP trochu ještě? Co pa je?
A opovaž se pro mě i v tu skurvenou kytku. Máš štěstí. Oh, come on, no tak. Vy parchanti se štítama. Mě pěkně serete. Úplně největší sračka je vzít si štít a potom jít ještě tu skurvenou drzost se proměnit v tu zasranou kytku. Kdybych byl zombie, tak přesně tohle to budu dělat, abych nasral co nejvíc lidí. Já myslím, že tu kosu si směl vytáhnout. Prdele. Teď jsem to mačkal, já si fakt musím, hele. Tady je potřeba dát pryč jednu věc, mi už to začíná nasrát. Kde to je? To je ono. Jo. Prdele. Tak tam dáme nějakou klávesu, kterou... Jak to, že ne? Tak já nevím, F9 třeba, no. Protože já vždycky zavadím o to kolečko. A místo toho, abych střílel, tak si akorát přepnu zbraň. Jo, tak. Teď to dělá furt? Jak co to je? Hm? Tak to asi nepůjde, bohužel. Co tu děláš? Ale, serete mě. To prděle už ty vole. Co je? Co se stalo? Vůbec nechápu. Já vím, že k ní běžel, ale teď ti nic neudělal, ne? Joha, jasně, ona se dostala přesně do tuto stavu. A oni na ní zaútočili znova, tak to je skvělý. Se tady s tím už nebudu kurva srát. Každý, kdo sem přijde, dost... Ježiši Kriste. Tak. Možná moc šetřím nábojema, nebo já nevím. Nebo možná naopak. Nebo se mi zase možná mohl nalákat sem, to je jedno. Should do the trick.
Hele, tu pušku si určitě koupím, protože když po mně furt střílí kušema, tak na tu dálku by se mi hodilo je takhle pěkně odstřelit, hele. Možná počkám, až hezky přijdou. Smrdí. Ježíš, tak už se s tím přijď. To je smula, co? Táhnout se takovou dálku s takovým těžkým štítem a potom tady jako chcípnout. No dobře. Kde? Je tady. To mě ale fakt sere. Skurvený štíty. No, jo, ono stačí brokovnici do něj střelit, on se rozpadne. Počkej, neřvi, já se hned vyhýluju. Tak. Kde je ten buzeran, co tady střílí ty šípy? Tamhle. Další? No, prej, wow, no. Tyve, viděla jsi, kolikrát jsem ho netrefil? Nemám být na co hrdej. Teďko se to tady chce trošku napakovat, než přijdu další. A oni určitě přijdou. Nějaká výroba? Ne. Možná by šlo, no. Ale lepší než nic. Akorát mě sere, že to má tak velký rozptyl, ta submachine. Právě, já bych se ještě neradoval. Mám tady hrozně skurvený pocit, díky tomu, jak je to stisněný. Jak mám málo nábojů a sere mě, že musím střílet na tolik cílů. Na dálku, na blízko. Venku jsem se cítil výrazně líp. Ale výrazně líp.
Možná jsem si měl koupit ten, to vylepšení na ten increased drop rate nějakých lepších věcí. Otázka je, co jsou to lepší věci, nevím, jestli je to tam popsaný. Například prachy, ty by mi takovou radost asi neudělali jako náboje, no. No, působivý, ale až ty půjdeme po červeným koberci. Akorát k němu nejspíš budeme muset doplavat. To je všechno super, ale já fakt se nebudu brodit tady v těch hovnech. Ne, že by to šlo. Aha. Počkej, tady ještě něco bylo? A jo. Come on. Okay. You gonna be okay? Yeah, I got this. Jo. Jo, to mě napadlo, že si ji pokusí. I'll cover you. Don't stop. Na tohle by se mi hrozně moc hodila ta skurvená puška. Hej! Co to bylo? Be careful. Jo, vidím vás, debilové. Dobrý. Nemám na vás čas, kurva. Kurva. Nevidíš, že tady mám práci? Dělat hrdinu a podobné sračky? Kurva. Ještě sem nechoď, jestli máš nahoře bezpečno, nemáš tam bezpečno. Je tu, jsi dole. Já nemám náboje, skoro žádný. Kurva, potřebuji vyrobit ideálně brokovnicový. A nebo takhle. Kdybyste radši dělali něco užitečného, než se mě tady pokušeli zabít. Třeba vyráběli tekilu, když už jsme v tom skurveném Mexiku. No jo, ale kde mám životy? Jo, máš pravdu. Přemýšlím, že bych se možná ještě jednou nechal hitnout, aby se mi potom doplnili celý životy, nebo kolik mi to dá? Třikrát víc, což znamená, že tohle mě doplní doplna. Ale odsud. Já myslím, že kdybych měl méně životů, že to nebude fungovat tak efektivně. Je tady ještě něco? Není. Koukám jenom na mapu, jestli náhodou. Já jsem neminul nějaký ty předměty a tak, protože 10 nábojů do pistole, to fakt moc nepotěší.
Ty vole, hezký. Ta atmosféra je absolutně úžasná. To je kule rvoucí. Nápady. Možná někam se navzájem vysadit, hele, tam, tamhle. Hlavně to dávej pozor. Vypadá to bezpečně, takže asi v pohodě. Ten kašel je ale zvláštní. Hey, you sure you're good? Yeah. Nevím teďko, co to bylo za hru, kde taky nějaká postava začala kašlat. A dělala to nenápadně. A potom víc a víc, až jsem si to začal všímat a dávat do souvislostí. A znamenalo to něco dost špatného. Už nevím, co to bylo za hru. You okay? I think so. Instead of worrying about her, worry about your own skin. Foolish little lamb. Děláš si prdel? No, tak to tady chybělo. Konec kapitole, jo? OK, tak si dáme další. Roost, come in. Things went to shit. We took refuge inside a castle, but I've just been separated from Baby Eagle. Same you. Roost, you're breaking up. Do you read me? Number one? Chopper. Damn it. So much for that. To je naprosto úžasný, jak ta hra vypadá. Nejenom graficky, ale i jak je to detailní. Atmosférický. Díval jsem se, jak vypadal originál a no, vypadal líp, než jsem čekal. Já nevím proč, jsem si myslel, že ten originál byl ze zhora. Z nějaký ptačí perspektivy. No, není. Ale že bych si z toho sedl na prděl, jak to vypadá, to teda určitě vůbec ne. Čekat, tady jsme, ano, ano, jenom abych se zorientoval. OK. Tamhle bude obchodník, podle toho fialového plamene.
Having a rough day, stranger. Jo, to ani nemáš tušení. Welcome. I've got something new for you, mate. No, prachu je tu dost. A nějaký valuable? Jo. Nic moc. OK, a... Automatic rifle, hele, na nějaký takovýhle... Burst damage už mám SMGčko, já bych fakt chtěl... nějakou obyčejnou pušku, ona tu není žádná už. No, tuto je puška, no, ale tam ta původní už koupit teda nejde. Takže bych si musel koupit tuto. Asi mi hold nic jiného nezbyde, no. Body armor? Hele, to je lákavý. Akorát já doufám, že to je tak, jak to tady píšou, že si to můžu... Nebo ona se to vyčerpá, já si to potom obnovím, že jo. Otázkou je, jestli to má fakt smysl. Protože když se mi to vyčerpá třeba na začátku kapitoly, a já budu čekat, než najdu obchodníka. Já se vrátím hned, já si to nechci uložit. V případě, že by tady teď byl nějaký nepříjemný boss fight, tak bych to zrevidoval, ale... takhle? Já bych si zatím koupil tu pušku. Turns heads into pumpkins, mate. Say this for a rampage through the patch. Navíc tím, že budu mít 4 zbraně, tak zvýším svůj damage potenciál, protože budu moct používat víc armoru, teda ama, munice. A tu teďko myslím, že mám nějaký, nemám? Munice pro rifle? Tak asi nemám. No. A tady uděláme další save hned zatím. Tak. Tak zase příště. Příště si koupím klidně ten armor. No, tady to nevypadá moc pěkně. Hlavně jsou tady zase tyhle ty řetězy. Nejde si nespomenout na tu divnou honičku s tím kreténem. V tom sklepě. Než mi došlo, že ho mám celou dobu odprásknout. Co? Jo. Není tady vidět, co tam zase dělají z uchylárny? Asi ne, co? Každopádně málo jich tam asi nebude. To nevypadá příliš bezpečně. Gloria a las plagas, gloria a las
Gloria las bladas. Víš co? Drž hubu. Co to kurva je? To bude něco jako ta, ne? Sirena. Byla v nějaký hře. Left 4 Dead možná. Nemám nát náhodou? Nemám nát. To je veliká škoda. Počkej, na tohle jsem si přesně koupil SMGčko. A to, aby mě už nikdo nikdy nemohl takhle skurveně klíčit. Stejně se to děje. Pojďte k tomu sudu. No, kdyby vás to přišlo víc, tak mi to vůbec nevadí. Že tady není Ashley, to by bylo bordel. Ne, ty debile, měl jsem kopnout do držky. Ježíš, co je to zase tohleto za část? To chce udělat trošku chytře, no. A ne takhle jako debile, já musím využívat ty sudy co nejvíc. Kurva, co to furt je za zvuky tady? Mě to sere. Že bych našel to zmrda, který to tady vysílá, spráskalo. Jaký nebyl úplně špatný nápad, ne? Ne, do prdele. To bude další ta skurvená kabina, ne? Nebo co to bylo? Na konci asi 6. kapitoly, jak mě to příšerně nasralo. To by si ta hra možná mohla odpustit, protože mi to příšerně sere, akorát vytrhuje z atmosféry, jakovýhle skurvený části. Huh.
Teď jsem to... No prdele. Ne zase, vole. Bych nakopal do prdele toho čuráka, který jsem dal tady tu mrtku. Já vím, že to byla úplná sračka, co jsem udělal, ale bylo to nutné, bych řekl. Já nemám žádný heal, aha. Je geniální. Tak jsem asi právě znova chcípnul. Uni, vole, potřebuji kurva projít. Tady je fronta jak na dopravní inspektorátu. Píči to měla sere. Dal bych tomu ještě tak jeden pokus a jestli tady budu já chcípat, tak asi vypnu záznam. Mně se hlavně často stává, že ta postava dělá úplně něco jiného. Přitom mačkám ty správní čudlíky. Jestli to není kolečkem, že o ní zavadím. Už nevím, čím to je. Tipnul bych si, že se musí dostat k tomu čurákovi. Zase nemůžu střílet, kurva. A rozbít mu hubu. Zase, proč vytahuje nůž, kurva? To nechápu. Ne, prostě, vole. Dělej si něco, dělej si to chceš, vole, Leone. Už to fakt začíná srát. Vypadá, jako jsem úplný debil. Ale nevím, proč prostě před chvíli vytáhl ten skurvený nůž. Nerozumím tomu. Healy spíš potřebuju, kurva. To na pokoji. Prosím vás, dejte mi heal. Někdo? Kurva, já to nechci dělat znova. Taková sračka. Dobře, možná jsem tady zbytečně píčoval, ale fakt musím přijít na to. Proč vytahuju nůž? Že bych možná ne, to není tlačítko, po který bych zavadil. Jako takhle, ne, nechci nadávat na tu hru. Spíš já něco dělám blbě. Ale nevím o tom, co to je. A komu tím prospějem, že se tady schodí lustr?
Každopádně myslím, že zabít toho kreténa červenýho je docela stěžejní pro úspěch tady. Něco jsem o tom četl, ne, před chvílí. Že tady byl nějaký papír, že to mám někam donést. Ale nebyl to request, bylo to něco jiného. Dobře, ale fakt je potřeba vypnout tu změnu zbraní kolečkem. A já pořádně nechápu, proč to v těch hrách furt je. Doopravdy někdo mění zbraně kolečkem. Ono to asi ani snad vypnout nejde. Možná tak, kdybych na ty kolečka namapoval něco jiného, a to je asi píčovina, to zase budu otvírat mapu nebo něco podobného. Ach jo. Dobře, a teďko teda... Jo, find Ashley, no jasný, ale... Já nechápu, co mám dělat s tím ohněm. Jo, to jsem si vůbec nevšiml. Dobře, a... Jo. Jasně. Tady byly ty dveře, ano, a tady chybí. Hezky vymyšlený. Tady jsem to čet. Jsem to potom nesebral, takže jsem to u sebe nenašel. To dává smysl. Vypadá, že je cesta dál, takže tady ne. No good. Jasně, tady je ikonka, že bych tu mohl někoho toho, takže... Hádám, že Ashley bude poblíž. A bude mi moc pomoct. You can stop right there, Leon. Wouldn't make me use this, would you? Well, after 6 years, that is one hell of a greeting, Ada. You don't seem surprised. Interesting. Interesting.
Try using knives next time. Better for close encounters. Not a bad move. Very smooth. So who are you working for this time? Oh, Leon. You know I don't work in town. Leave the girl. She's lost no matter what. You walk away now, and who knows? Maybe you'll live to meet me again. And then I might get you that greeting you were looking for. You think I'm gonna give up that easy? Right. How about we continue this discussion another time? Last person I thought I'd run to here. To ti mohlo napadnout, když jí znáš. Že tam se předtím mihlo na začátku něco červeného. Že by to mohla být ona. Looks like a trick door. Pro mě je v podstatě nová, takže... Já vůbec nemám tušení, kdo to je. Tady prostě není tlačítko, který by šlo zmáčknout tak, aby Leo neudělal nějakou takovouhle animaci. Když to chci dát někam do hajzlu, tyhle obrazovky. Zkusíme to, tak možná escape? Jo, dobře, jak budu mačkat escape, no i když to tam píše. Pravý tlačítko. Nebo F-ko ještě, aha. No a teďko baborač, že jo. Čekat, to vypadá, že potřebuješ spíš ještě jeden. Ale kde by to mohlo být? Přemýšlím, nehoupe se tady něco neskřípe. Občas se to stává a hra tím chce upozornit na to, že mám do něčeho střelit nebo si něčeho všimnout. To asi nebude tady ten případ. Čekej, nejde to náhodou to samý, co mám v inventáři? Vypadá jako ta deska akorát prázdná. No nic, v tom případě bych to tam zkusil nastrkat. Jo, ona tam je už jedna, aha. No a co s tím teďko? Jo, jasně, no samozřejmě. Aby to nebylo tak jednoduchý.
No, takhle. Tyhle ty jsou jasný, tady je to vloženě naznačený. Teďko, tady budou modrý. Je tady ještě nějaká logika v tom? Je tady čtvereček kolem toho štítu a čáry nahoře a dole kolem té helmy. To může být buď odřený, anebo to není, nebo to není náhoda, protože tady vpravo jsou taky jenom čáry. Ty čáry jsou na helmě, což je součást zbrnění. Proto jsem se inspiroval a jebnul jsem to sem. Jenomže to vypadá, že to i tak není správně. Teď to přehodím. Tak to taky nevypadá, že by to něco dělalo. Možná, že tady bude nápověda nějaká. To bude komplikovanější, to nebude jenom takováhle píčovina, co? Nemá to být třeba naopak? Ty brnění vypadají všechny stejně. Pak je taky otázka, co to má otvírat. Můžu jít zpátky? Můžu. Ale nevšiml jsem si tady žádných dveří, které by na to mohly být navázané. Sakra, kde je tady v tom logika? Hele. Aha. No protože ten štít je tady dvakrát. Jednou je v tom, aha, čtverci a po druhý v tom šestiúhelníku. Což znamená, že někde tady nejspíš bude tohleto. Protože když jsou to ty čáry, tak to má být ten šestiúhelník, že jo? Ha. No, možná s tím posledním nemám úplně pravdu. Ale je to kurva otevřený a to je všechno, na čem záleží, ne? Doufám, že to není žádná hádanka, protože na takovýhle já moc dobrý nejsem. Jo, to teda jo. Co to zase kurva je?
No nejspíš na to bude používat pistoli, protože střílet do toho pušku je úplná pičovina, když je to tak rychlý. Ne, tebe potřebuju, ano, děkuju. Ještě teda nevím, co přesně koupím, jo, to brnění jsem si slíbil. Našel jsem tady nějaký pěkný... Ti prodám tuto a ty si budu trošku pohrát tady s těma hodinama, nebo co to je. Tam bych narval pár věcí. A deal well struck. Anything else I can help you with? Tak, tohle si konečně koupím. A vylepšil bych si tady nějaký boukačky, jestli to ještě jde. Jde to. Molding a weapon to suit your specific needs. It's a thing of beauty, isn't it? Pak je taky otázka, kolik to stojí, no, to opravit. Dazzled, are you? Our craftsmanship demands no less. There you are, as you wished. See how that feels, mate. A fellow like yourself should notice the difference right away. No, a tady je furt velký hovno, co? Pro mě. Don't get yourself killed now. Ok, a cesta dál je tady? Nebo jak mám tady odsaď odejít ty? No, každopádně. Nahráno je dost, tak zase příště u dalšího Resident Evil 4.